Krásný den, milé kolegyně a vážení kolegové, vyhlašuju mimořádné webináře, které budu dělat po dobu ohrožení koronavirem. A ten webinář bude o tom, ten první, zítřejší, že vám chci představit pro všechny z vás, kteří jste si představili plán B pro sebe a chcete jít cestou sebevzdělávání, tak vám chci představit naše produkty, které pro vás máme. Mohli jste si povšimnout, že jsme nahazujeme slevy 20%, aby to pro vás bylo dostupnější. Nabízíme naše všechny produkty strategickým partnerům. Chci vám to více představit a jako přídavek vám vždycky povím něco odborného a budete mít možnost se ptát vlastně na cokoliv a ještě popřemýšlím, jakou cestou bych vám ráda na ty vaše odpovědi, které vás teď trápí, zajistila odpověď, protože jsem si jistá, že nemůžete chodit na žádné veřejné webináře a chci, abyste pocítili oporu v nás, kterou momentálně mám velkou sílu vám poskytovat a nabízet. Těším se na vás zítra v 19 hodin, jestli se nepletu, tak je to 17. března 2020. Mimořádně pro vás webinář se mnou.